Ahoj, tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím u Láskovin na rok 2019-2020. Vždycky se v Láskovinách potkáváme v červenci, takže to je takhle půlený. No a dřív než se pustím do výkladu, tak bych rád připomenul, že co se týká lásky, tak na mých webových stránkách můžete v menu najít Hledám partnera, takovou kolonku a v ní najdete všechno, co se týká hledání partnera. Volání partnera duše jako dálkový proces, portrét životního partnera jako výklad nebo jemný transformační proces volání životního partnera. Takže pokud byste chtěli pracovat sami na sobě, vyčistit si něco, tak je to skvělá příležitost. Tak to je, co se týká nabídky ohledně hledání toho partnera. A mně chodilo A dřív, než se pustím do jednotlivých výkladů, vytáhnout pro všechna znamení teď jednu kartu ze symbolonu, abychom viděli, co tak trošičku destruktivního v sobě máme, co nám moc neprospívá v tom partnerství. Tak já si tady jednu kartu vytáhnu a přečteme si to. Tak. No, videa zůstala mi. No, a v ruce pěkná kartička. Tak já si to tady nalistuju. A mrkneme se na to. Hádka. No, vydá ho, asi je to běžné téma. Nejsi ochoten připustit konflikt ve vztahu. Může to být vztah s partnerem, sousedem, rodinným příslušníkem, kolegou, nadřízeným či podřízeným, anebo přítelem. Snažíš se skrýt ho za klamným zdáním harmonie. Přitom máš jen hrůzu z hádky a z výměny názorů. Tvůj partner, který byl vmanévrován do pozice zrcadlení a tvé vlastní neuvědomělé agresivity, se stal tvým nepřítelem. A tento tlak, který chceš udržet pod kontrolou, protitlakem, se může velmi lehce somatizovat, projevit na fyzické úrovni pomocí, prostřednictvím, křečí, bolestí, horečky, podráždění. Tak jaká je cesta k vyřešení tohoto problému? Nezbývá ti nic jiného, než jako první hodit jablko sváru. Jen a jen přes otevřenou výměnu názorů ti bude umožněno udělat krok vpřed. Momentálně nevykazuje tvá cesta příliš mnoho harmonie ve vztazích. Takže je potřeba, čemu je se potřeba dobrat tedy, naučit se žít se všeobecnou neslučitelností opačných pohlaví. Jestli budete následovat touhu svého já po prosazení a uplatnění, nevyhnutelně ztratíte to my. A když se podrobíte spolužití, budete muset obětovat alespoň kousek své individuality. Pochopíte, že když si k obědu uvaříte slepici, nebudete již už moc použít kvočnu na snášení vajíček. Takže rozhodnutí je na vás. Plná spíš zásob nebo plný žaludek. Tak to máme takovou kartičku k zamyšlení. No a teď se pojďme podívat, jak to v těch kartách pro vás je přichystáno. Užijte si to. Já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho výkladu na Láskoviny. Já si tady domíchám kartičky a mrkneme se na to, co vám osud věnčuje. Jste zvědaví? Já jsem napjatý čím dál víc, jak vykládám pro jednotlivý znamení. Tak. Zlatého kartopádu.
vy sami o sobě cítíte se poměrně dost izolovaní od toho druhého, a přestože tady je celkem rušný a čilý život a je tu i celku za to taková jako životní spokojenost, kdy si člověk může jako vydechnout po tom dni a říct si, že teď není nic akutně, co bych potřeboval, můžu vyjet tamhle, můžu vyjet jinam. Je to obecný výklad, samozřejmě se najdou výjimky, ale to obecné nastavení, spokojenost s tím, jak ty věci jsou, tu je. Toho druhého voláte tím, že se cítíte trošičku jako přetížení, unavení. A i tím, že tlačíte poměrně dost na pilu. Konec konců, tyhle dvě karty mají jedno společné, je to karta města, cizího města. Takže vy toho druhého voláte i tím třeba, že za ním vyjíždíte, že za ním jako vyjíždíte do nějakého města. Město samo o sobě je pro vás i přitažlivé. To, co přinášíte, jsou nové začátky, vize, představy, přání, ale také to určité bláznoství, že ten druhý se s vámi může jako uvolnit a být s vámi úplně jenom tak. A to je vzácná kvalita. Spoustu lidí chce mít věci pod kontrolou a chce nějak působit, ale tady klidně budete za toho blázna. A to přinášíte vlastně. A toho druhého odháníte tím, že se věnujete tomu starému. Je to velmi zajímavé. Máme tady poslední kartu a první kartu, jako z velké arkány. Takže toho druhého voláte novými začátky a odháníte ho, nebo přinášíte nové začátky a odháníte ho tím, že se vracíte do minulosti. A taky mi chodí, že čím víc trávíte času online, tím ho více ztrácíte. Asi s vámi chce být face to face. Na čem nesejde je, jestli se přestěhujete, jestli si najdete práci, jestli změníte práci, jestli budete dynamický v pohybu a mít spoustu nápadů, na tom vůbec nesejde tomu druhému. Ten druhý sám o sobě je poměrně dost, řekněme, no, vlastně poprvé mi nepřijde u té karty říct netrpělivý. Mně právě přijde, že naopak, že on je jakoby trpělivý, že čeká už jenom, až mu dozraje to ovoce, které tady předtím jako pěstoval. Je trpělivý, nehledě na to, co se děje kolem něj. A je vcelku spokojený. Vás volá tím, jak moc vás miluje. Ale jak moc, moc. A já to říkám, protože vlastně v žádném z výkladů zatím nepadla tahle karta na tuhle pozici. Jo, to je hodně silná láska, že on vás volá skutečně otevřeným srdcem a velkou, velkou láskou. A to, co přináší, je zase láska, láska, láska. Vidíte, jak se to krásně sešlo? Jako ten druhý vás miluje úplně neskutečně. Odhání vás ale tím, že se chce rozejít. To je zajímavé. Na to, jak vás miluje, se s námi chce rozejít. Jakmile začne mluvit o rozchodu, možná o nějakém minulém jako rozchodu, možná o rozchodu s někým jiným, možná to vás jako odhání. Když začne mluvit o starém vztahu, to vás vůbec nezajímá. O starém rozchodu nezajímá vás to. A konec konců ani jeho nezajímají nějaké vaše konce. Ale i kdyby to bylo tak, že jste s někým, kdo se s vámi rozchází, vězte, že vás miluje. Že ten rozchod musí být z lásky, ne z nenávisti. A na čem nesejde? No, nesejde na tom, jestli... A zase se nám tady sešly dvě karty, kde máme vlastně hrob a máme tady pícku pro mrtvé, ve kterém tady ty dva spálily jakoby minulost. A nesejde na tom, co zemřelo, nesejde na tom, co odešlo, nesejde na tom, co, jakou máte společnou jako historii, jako na tom nesejde. Ta láska tam prostě přetrvává. A vaše společné energie jsou tady rozbity nějakou třetí osobou, někým, kdo se ještě podílí na tomhle tom vašem vztahu. Takže otázka je, jedná se tady o
Takhle je to obecný výklad, že v každém případě se teda o všechny typy vztahu, ale dominuje tady milenecký vztah. Odhání vás potom v případě milenectví tím, že by se rozešel. Protože vy ještě nejste připraveni na to, jako ho přijmout. Proto ta izolovanost, vzdálenost. Z andělů hvězdného Avalonu. Jiná cesta je tady vlastně také naznačena. Žiješ v míru se sebou i světem? Ještě mi chodí, odháníte ho tím, co si myslíte o světu. Co říkáte o světu? Myšlenky založené na strachu. Tvůj život potřebuje více sebezpytování. Podívej se zpět a sepiš vše, s čím jsi se vypořádal. Projdi svůj pracovní deník poznámky, kde cítíš rezervy. Zkus pro radost jinou cestu. Takže tady je to i o nějaké jiné cestě. On cítí nebo ona cítí, že mají jít jinou cestou. A ten Akáš směřuje víc k ním, než k vám. A v kartách, jak nahoře, tak dole, tady máme pomocnou ruku. No to vy potřebujete. To vy oni voláte, protože už nemůžete. Láska k práci, takže ještě by tady bylo možné, protože se tady dvakrát hovoří o práci, asi říct, že jste se možná potkali na pracovišti. Budování, o to jde, jako něco budovat a fantazie. Do toho přidat fantazii a být pomocnou rukou. Vlastně to je příjemná karta i pro ty, kteří se rozešli třeba se svým dlouholetým životním partnerem. Že vlastně tam zůstává láska, jsme si dál navzájem oporou, můžeme si sled s čím pomoct a pak tady hraje roli ta třetí osoba, třeba nová partnerka někoho. Jo. Z čeho máš těžkou hlavu, proč? Možná, že řešíte toho, kdo vedle tohoto člověka ještě stojí. Nebo možná řešíte i konec konců někoho, kdo stojí vedle vás. Je tady prostě cítit víc vztahů. Asi jste si oba měli vyzkoušet ještě jiný vztahy. Více lásky, více světla, probuď v sobě. Odpust těm, kteří ti odpustit nedokáží. Otec tě přivedl na svět a to stačí. Víc dělat nemusel. Matka ti dala život, víc udělat nemusela, to stačí, odpust sám sobě. A tahle karta mi potvrzuje to, že dvakrát tolik na vás platí první karta hádky, o které jsem hovořil v úvodu, protože to je stejná kvalita, jako je Cezajel v Anděle hvězdného Avalonu, kde je matka země, otec vesmír. Takže i tato karta nám říká, uvědom si víc to téma té hádky ve svém životě. No a v každém případě odpusť. Tak takhle, váhy, takhle vám vyjevily karty. No a já se budu těšit někdy příště. Pa, pa, pa.